Halloweenské strašení si, jak se zdá, stále víc nachází cestu nejen do našich domácností, ale i do školních zařízení u nás. Nám letos přišlo pozvání ze základní školy Hornická, kde se dokonce ve strašení soutěžilo. Podle jakých pravidel? Žákovský parlament osloví třídy, které se chtějí zapojit, a třídy si připravují masky, výzdobu a nějaké další překvapení, scénku. Tato třída natočila film, básničky, které připomínají v podstatě Halloween nebo památku zesnulých. Straší druhý stupeň hornické školy. A v tento týden strašíme z toho důvodu, že jsme to chtěli spojit s dušičkami, patří to k tomu. Halloween sice není český svátek, ale vztahuje se ke svátku všech svatých, tady u nás dušiček. Je víc než 1000 roků starý a jeho kořeny podle irských tradic sahají až ke starým Keltům. Ano, je to keltský svátek a dneska se slaví hlavně v Anglii, v Americe. Tradičními znaky svátku jsou vyřezávané dýně, čarodejnice, duchové, košťata, kostlivci, pavouci a jiná podobná havěť. Nic z toho ve třídách na Hornické nechybělo. Pracovali jsme jako celá třída, jako kolektiv třídy. A máme tady dýně, máme tady dokonce i stoleťáku. Máme tady dokonce i všechny možné i modernější věci, takže spoustu autonehod a bubáků, strašidel. Takže jsme to trošku zmodernizovali, aby nás to bavilo dneska. My představujeme náš Halloween třídu prostě, jak jsme ji vyzdobili a tak dále. Tak připravujeme se na to, ty bláho, 2 týdny? 3 možná. Takže už nezbývalo, než jen čekat na odbornou porotu, jak jejich práci ocení. Hodnotí jeden zástupce pedagogů, vždycky to musí být ten učitel, který nemá třídu, který je netřídní, proto tedy paní Cardová letos, a plus zástupce z každé té devítky, vždycky 2 žáci z každé té devítky. Devítky jsou organizátorem soutěže. Konečný verdikt poroty zněl, že vyhrála právě 6C a že na stupních vítězů vystřídala 9A, která předtím vyhrála soutěž dokonce 3x po sobě. Ale ještě jednu novinku jsme se na Hornické dozvěděli, totiž, že škola letos poprvé vydává svůj vlastní kalendář. Ano, je to poprvé a kalendář vznikl z prací žáků 1. a 2. stupně z loňského školního roku. S nápadem přišla paní učitelka Johanová Matlasová, která výtvarné práce vybírala. Je nebo bude kalendář někde k sehnání? Tak v první řadě kalendář dostali žáci, kteří v něm mají svoje výtvarné práce, a dále zaměstnanci školy, ale další kusy budou k dispozici za dobrovolný příspěvek na zámku od soboty. Kromě toho bude i v prodeji ve fotostudiu Kráčmar.